Já jsem si vzala takovýhle krásný prostírání. Je to trochu připomíná, jakoby, že Řecko. Jak se a já teď tomu pejskovi říkám harmonika, protože on má takový, on má tělo jako harmonika, ten pes. Já si vzala dvě misky na lupínky. A jako předposlední, to si udělám teďka dneska v troubě. Obalovaný sýr. Takže ahojky, máme tady nový hál. Jsem se trošku lekle, dobrý. Čus, Adélko, tak ukáž. Globusu. Globus mám rád, ten je velmi dobrý, ten opravdu je topovej. A já vám ukážu, co v tom Globusu máme, tam jsme byli. Já jsem vám koupila jídlo, akorát... Tak jo. ...se rozstřídit. Protože... Ale vypadá, že toho má trošku víc, asi i nějaký pečivo tady koukám, jo. Nebo co to je? To jsou brambory. Brambory. Já to pak musím prostě naservírovat, pak to udělám. Ale jinak dobrá taška jako Adélko, mi líbí se mi, že v záběru máš jakože tašku, jako dobrý no, ostří to na tašku, je to super. Takový opečený se škupkou bramburky. Jo, aha, oni si koupili zase jídlo teplý, aha, oni nebudou vařit. Vzala jsem nám, protože my když, vlastně jak to říct, no prostě my když to... Adélo, můžeš mi říct, proč si prosím tě kupuješ náčiní do kuchyně, když stejně vařit nebudete? Zatím jsem neviděl ani jedno jídlo, že byste normálně vařili. Je to od značky La Mart. Jo, takováhle chňap, takováhle nabíračka. A my když vlastně si děláme toasty, tak to nemáme čím, jako jak jsou horký, tak si to nemáme tak čip dávat na... Co? Tady tím se neobracej toasty. Tady už. A tak já jsem nám vzala tady ty toastíky, že jo? Jako tady cože? Na ty toustíky tadyhle stůl chňap, ne chňapku ani, to není chňapka. No to není chňapka, počkej, to je obracečka. Co to zase? Adélo! Já no, musím tady, co to tady zase zkouší? Myšku, nebo utrhnout, protože... Dobrý, my tady počkáme dvě minuty, než to vydáš, jo jo, pohodě, není problém. A vzala jsem nám tadyhle sto, že se tím budeme nabírat prostě ty horký tousty, když budou hotový. Tak oni si dělají toasty, jo. To je asi jediný jídlo, co oni vůbec jako asi dokážou udělat, nebo já nevím. Ono vypadá, že jsou extrémně po finanční stránce totálně v háji. Šli do Ústí, přestěhovali se do Ústí kvůli tomu, že tam je o polovinu menší nájem. A stejně si objednávají jídlo. Stejně si nevaří, nebo oni jedí toasty 24 hodin denně, nebo jako. Já nedokážu absolutně pochopit. A za mě jsou extrémně finančně negramotní. Protože já fakt nevím, kámo. Nevím. Co oni jedí teda? Tak, a tady vyhodím ten bordel, vidíte. Je to vlastně může být jedno, já se jdu podívat jenom tady, co koupili. Vyhodím tady pome. Ten bordel. OK, zase má tu svoji náladu, tak. Zase si šňupla o trošičku víc matroše než normálně. Co tady ještě máme, jo. Pak jsem si vzala, abych měla na lupínky, já musím jenom dát pryč pak ty samolatky, lupínky. To si taky umeju. Jsem si vzala dvě misky na lupínky, abych měla, takže to si pak taky umeju. Okay. Další nádobí, co si umyl. Pak si ještě umyl misku, já jsem si vzala misku na ten popcorn nebo na čipsy, aby... Dobře, no. Dobře, nebudu komentovat, nebudu to komentovat. No a vzala jsem si, protože já to nejím normálně. Jasně. Já si to dávám do kafe, abych ho měla s kořicový pořádně, místo cukru. Co, tak ať si koupí rovnou skořicovej cukr, ne? A koupila jsem si dvoje tady ty spekulky, co jsem si kupovala. To jsou jediný sušenky, který může, protože tam neobsahuje kakao, čokoládu a všechno, na co má alergii. V Lidlu. A tady to, ty spekulky můžu doporučit, jsou fakt strašně dobrý. Akorát vám říkám na rovinu v Albertu. OK. Já jsem si, že to řekne, že má alergii. V Penny Marketu a teďka už ani v Lidlu. Tady v těch třech obchodech už spekulky nemají, museli jsme to koupit v Globusu. No už jste to vykoupili, protože to určitě žere ten denodenně. Že si chcete tady je mi to úplně jasný. Hele, kde je Rikoušek? Celkem by mě zajímalo, kde je Rikoušek. Mám, ochutné. A nebo už ho dala strážci internetu za 50 nebo kolik on nabízí. Tak musíte tam do Lidlu, musíte do Globusu. Tak kam teda, Adélo, do Lidlu nebo do Globusu? Je Globus. A nebo do Billy, nebo do Albertu. Ne. Tady ty jedny spekulky nechám vydaný venku, protože si stejně pak ještě udělám kafe večer. Dobře. Takže si to nechám tady venku. A přítelovi jsem tam vzala esíčka, protože on měl strašně chuť na esíčka. Tak jsem mu tam vzala esíčka. Mně přijde, že tohle to furt žerou. Teď to kupovala i minule. Tam dávat, on má tu svoji sladkoslanou poličku úplně plno. Já pak jsem vám no to tady vzala. Proč to kupujete? Rovnou na stůl. Prostírání. Já jsem si vzala takovýhle krásný prostírání. Je to trochu připomíná, jakoby, že Řecko, tak se... Co kámo? Počkej, tohle to je jakoby, že Řecko ti to připomíná. Proč? To spíš... A pak jsem vám to vzala. To je levandulový pole. Prostírání. Já jsem si vzala takovýhle krásný prostírání. Je to trochu... A hory?
Co ti připomíná Řecko? To spíš Francie, ne? Ve Francii jsou levandulový pole. Jako připomíná, jakoby, že Řecko. To je Řecko jak vyšitý. To je boží. No, tak jsem si to vzala. Kámo. To pak dám na stůl. A přítel, já jsem nevěděla co, aby to bylo trochu jakoby chlapský, tak jsem vzala takový dlouho psíka. Takový dlouho... aby to bylo prý chlapský, vole, vezme štěně, to mě posl... Ty vole, máš štěstí, že mě bolí ten krk, jinak už by se tady normálně lámal smíchy. Spícího psíka jsem vzala. To je chlapský jak svině, no. Protože chudáky poslední dobou z těch hejn strašně unavenej. Tak jsem vzala tady to... Z čeho? Protože chudák je poslední dobou z těch hejt strašně unavený. Těch hejt strašně unavený. Doslova si to dělá sám, stejně tak jako ty. Doslova si to dělá sám, protože odpovídá na idiotský komentáře a odpovídá na idiotský, vole, facebookový stránky. Kdyby se na to všechno vysral, je mu líp. Tak jsem vzal tady toho spícího pejska. Jo, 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 a tomu teda uspůsobí to, že už bude méně unavený teda, jo, Adel? To je boží. A já tady tomu pejskovi říkám harmonika, protože on má takový, on má tělo jako harmonika, ten pes. Vydržte, já mám tady jenom narovnám to prostírání, aby tady už měl prostírání na papání. Dobře, na papání, na ty tousty, nebo na co? Super, a má tady přítel už prostírání, až bude papání. Ale ta taška je tady super, hele. No a to je asi, bych řekla, že všechno, no, aha. To je všechno. A aha. Vyčkejte? Jo, ještě tam, ale ukaž nám to, co tam máš. Ty tašky budu používat potom jako koš. Aha. A já se s vámi budu těšit u dalšího haulu. Počkej, teď to máš 4 minuty a ještě 4 minuty. Co? A nakupujte v těchto odpovědích. Jsme v polovině videa. Takže... Ježišmarja, co to bylo? Kámo? Ahojky lidi a... tak? Co? Ahojte lidi a tak? Všimli jste si toho, že už nezdraví hejtry? Všimli jste si toho? Ona opravdu s Pepem kouká na ty reakční kanály, protože i Hajzec to říkal, i já to říkám. Proč zdraví hejtry a reakční kanály? Vidíte to? Papa. Má to naučený a proto řekla a tak, že jo? Takže ahojky lidi a tak? Vidíte, teď ti to došlo, že vlastně nemůže říct ty hejtry a nemůže říct ty reakční kanály. Wow, to je bomba. Máme tady nový hal a tentokrát je to... Hele, já se omlouvám, jo? Já se opravdu omlouvám, ale já jsem viděl nějaký fotky před třeba 6 lety, jak ona vypadala. Tohle to je fakt její nejhorší období. Nevím, no, mám asi celkem možná i o ní strach, protože když si to tak vezmete, tak teď on extrémně sešla. Ona... Ne, že bych nějak chtěl hejtit, to vůbec ne, ale dřív prostě neměla asi tak tu psychiku v háji, jako má teďkon. A ona vypadala celkem, ale i jako normálně. To je extrém teďko. Obrovský hal z Globusu opět. Jo, a máme tady. OK, Globus, takže dva nákupy. Kuchyňské útěrky jsem potřebovala. No, to hrozně potřebuješ, no, dobře. Dobře. Ty, co máme na dochází, pak jsem pak přítel koupil loupáčky. Jo, ty jsou dobrý, jo, ale to mám že rád. Nebojí, takže super. OK, hele, a to ti nevadí, jakože tam třeba je něco, co nemůžeš, třeba já nevím, mlíko, třeba aby se po něm nevosypala po tom loupáku, nebo po máku třeba, víš co? Nám tady zhlas ty skrý rohlíčky. Dobře. Dobře. Asi koupal se potřebovali chňapku, když něco jakože pečeme. Takže... Hele, ale uznávám, když jako něco pečeme, mě by zajímalo, co pekli, ale uznám, jo, aha, ty lazaně, když pečou, dobrý, ty koupený. Ale uznávám, že tady ten nákup už začíná trošičku jako nabírat lepších rozměrů, jo. Už tady jsou i nějaký věci do domácnosti, nějaký misky, nějaký talíře, nějaká velká miska, že jo, jako, co a to jde? Krásný, pečivo, dobře. A kde je třeba brambory, rejže, mouka, olej, mlíko? Maso. Dvakrát od značky Leko, nebo jak to mám vysvětlit, šunku, nebo jak to mám vysvětlit, a od značky neboží ta Adela. Klasa, okay, dvakrát no, zlobu, no. Klasa. Třeba prostě nebo tak, že jo. Jo, to je v pohodě, to je nice a cením, že jsi změnila i úhel kamery, jako aspoň to trošičku zase vypadá tak trošičku jinak. Tak je, když tam tady něco, no a jak jako další. Jsou sice trošku dražší, ale to nevadí. Jo, ale přece, ale ty seš ale influencerka, ty máš přece YouTube práci na živnost, takže vlastně ty si to můžeš dovolit, Adélko, to je v pořádku. Ty, po americkou pokutku okay. Měli tosky, sírový, protože ty jsou vážně moc dobrý. A jo, dobře. A zvlášť, keťáky sobě, se nám
koupila vánočku. Vánočka je fakt jako... Za mě fakt skvělá. Hele, já jenom furt akorát jenom vidím, že oni si kupujou jenom samý pochutiny, myslím, kola, Fanta, bramburky, Doritos, sladký pečivo, sušenky, ale nevidím reálně opravdu ten nákup. Z čeho oni žijou? Yes. Mě by opravdu zajímalo, jestli si objednávají jako denodenně třeba jedno jídlo aspoň. Nebo no, jak to funguje? Přece i Kulas jedl jen jednou denně, ne? Myslím, že to tak bylo. A že dojídal Kladela. Dobrý, první věc, OK, dávám palec nahoru. Jo, aha, to není na jídlo, dobře, to není jakoby na nějaký jídlo, ale je to jenom na syny minis, ok, na lupínky, dobře. Tak, pak jsem nám koupila olej, protože už jsem našla vystěhovací krabici. Oh, no, olej, wow, dobře, tak to máš druhý plusový bod. Ok. Olej. Tak. A pak jsem nám koupila, protože nám to dochází jar na nádobí. Ty tamhle máš čtvrtku, protože kam. Dochází. Ale dobře, není problém. Využijeme. Tak já přijdu. A baby, teda co? Tak. A jako předposlední, to si udělám teďka dneska v troubě. Obalovaný sýr. Já se omlouvám, fakt, omlouvám se. Já jsem ten typ člověka, co tohleto nedokáže pochopit. Proč si člověk nekoupí sýr, mouku, vajíčko, strouhanku třeba? Proč si to neobalí doma? Nikdy se nepochopil kupovat si tady ty polotovary, protože především smažený sýr za mě nemá extrémně žádnou chuť. Protože tohleto si dokážu představit, že jste někde na nějakém koupáku, na nějakém koupališti v létě a tohleto přesně vám tam udělají z polotovarů, vám to normálně jenom osmažej a připadá vám to jako když jíte jenom hmotu. Tam ani ten sýr není cítit. Nevím, jestli přesně tady ten, to je jedno, ale prostě tady to mám přesně takhle zažitý. A když si to prostě uděláte sami, za prvý jinak to chutná, za druhý stojí to i třeba méně peněz. A za třetí máte aspoň radost, že jste si to udělali sami, že jo? Tohle to prostě jsem nikdy nepochopil. Protože mám prostě... Osobní názor, jo. Nevím, jak to máte vy, to jako mi když jak napište dolů do komentářů, ale já nejsem strávník takovýchhlech věcí. Když mi dochází od značky Dolce Gusto kafe do kávovaru. Starbucks, ale víš co, když já nemůžu ke Starbucksu, tak Starbucks musí Kadelce. No je mi to úplně jasný. Nebo jak se to říká, když Mohamed nemůže tam, ne? Ne, to je jedno. Od Dolce Gusto, Nescafe, okay. Starbucks. Caramel Macchiato. Aha. Starbucks. Aha. Takže super. Zajímavý, super, no. Jo, ale dobrý, aspoň si už nekupuješ to předražený kafe ve Starbucksu, ale kupuješ si ho jenom domů za třetinu ceny třeba. No možná čtvrtinu, okej, okay, dobře, tak to chválím. Jo, jako zatím se mi to líbí, zatím to jde docela teda dobrým směrem. Už začíná žít jako normální člověk, ne jako nějaká influhvězda. To je v pořádku. Taška je prázdná a hlavně měli ty Starbucks kapsle v akci. Kdo máte Dolce Gusto? 140 korun. Tak vám to hned řeknu, za kolik byly. Čekejte, tady něco koukám. Ale to bývá za 120, ne? Starbucks kapsle byly za... Teď to nemůžu najít. Já nemůžu najít normálně. Já ji úplně znám. No, já nemůžu najít. No to je jedno. Ale. Tady. Jo, hurá. Za 127 korun, ne, za 116 korun byly jedny, jo, protože byly fakty, že jo. A to by byl celý haus z Globusu. Dobře, Adelko, ale mě by ještě teda jako velmi zajímalo, jako tohle to je všechno, co se normálně vykupujete, jo. Já to chápu, řešit takovýhle věci nemá absolutně smysl na internetu, ale zároveň na to můžu reagovat, protože ty to dáváš normálně tady ty videa jako svoji tvorbu. Takže já na to chci reagovat tím způsobem, kde je maso, kde je zelenina, kde je rejže, mouka, těstoviny, maso, to už jsem asi říkal, kde je prostě všechno, z čeho normální člověk jí, kde je třeba chleba, OK, nějaký pečivo tam je. Tady akorát mě to utvrzuje v tom, že oni jsou prostě v totálních finančních problémech, co teda všude se doslýcháme, jdou ještě víc tomu naproti, aby byly ještě víc váhy, já to nechápu prostě. Je to furt jakoby ten stejný bordel, já si myslím, že už trošičku jako začne kupovat normální věci, ale zatím je to jako, jo, OK, už je to něco normálnější než předtím, ale furt mi to přijde jako trošičku jako vyhazování penězma, jo. Řeším to jenom z toho důvodu, že ona to dává veřejně a veřejně víme, že má prostě problémy s prachama, i když vlastně Pepe asi prodal ten byt, takže asi už jsou milionáři teda, co? Každopádně, dámy a pánové, napište mi váš vlastní názor dolů do komentářů a já budu velmi moc rád, pokud mi tady ještě zanecháte palec nahoru a odběrosáka. To je asi všechno. Já vám děkuju za vaši společnost, mějte se krásně a ahoj.